monstrom. Taki to zabili oboła. Dobry, flash. Ne, tak on skončil. Ah, mě nevidí! Mě neviděl! Čo doufám. Komando. Já jsem se odrazil. Okay. Er verfolgt mich! DXC has been destroyed. Hä, von wo, Digga? Alle Seiten, weißt du, keiner macht was. Wo, Digga? So. Was ist denn da, wo du lang musst? Komm. To kamo doglejíme. A to nejde? Co to tak vypadlo? Píče. Ale furt to celkem drží, jako na rovnováhu. Nechá to úplně. Nevím, kamo, jestli přistává prostě bezpečnost, ale jo. Co to je jak to, jak leverky, jak lajujou. Prostě to v vzduchu. Pohodička, pohodička. Here we go. Kde jde dál? Jaký u... Počkej, no. No tak to, tak to. Ty pičo. Aha, větře. Ty to dalo pečku. To mě nabouraj, vole. Ne. Vlazí. Oni pojistili jo! To byl ty! Ne, Ježa! Pomoc! Já umřu! Ty jsi retard! To jsem druhou slovo. Je! Už podíval, jak má tohle? No. Ty pičo. Ty HS na pičo. Ahoj. Co si děláš? Ty... Zdraň ti vypíčo, co ti je? Kde se stala chyba? Chlapci. Já mám jít tam? Jak tam mám asi jít, pičo, když tady bude debilové pičo neví, co má dělat? No, they killed me! Help me! Nice! Let's go. God. God mod. Not bad. Good job, nigga. They're targeting me. A tam je fuck arrows. On někdo někomu říkal něco, že there's a guy. Tady ještě ty na střeše. Shit! Nevíš, že je krenát.
Reloading. Pojď si. A zahodně. Oh. Nice. Ještě kousek. No. Ty všu. Zachránil se. No jo. Nice, podívej. Jak jsi tam pomohl? Co jsi to rozhoupil úplně? Ty jsi to se mnou hnulo, kamo. Či drž si, já ty rozhoupil úplně nevěc, co jsi udělal. Vidět. Pohoda, loket z okna. Relaxu. To by koukal. Pomoc, ale... Pojď. Tak já možná, můžu tam jít chytat. Je, já jsem nechytil. To mi zavím. jak se to otočilo dolů? Tady čeká z brokovnicou, kamo. More, more! Tady je kuchař a on je s nožem. No. Jako sebou? Nepojedu. No. Hello.